Takže zdar lidi, zdraví vás Pido.cz u našeho dalšího random shitu po několika dnech. Akorát se omlouvám, že čumím do toho walkinga, protože mám přední kamerku, mám přední kamerku a občas se kudnu i do toho, takže třeba teď, pak, teď, pak, teď, pak, ne, to nebudem řešit, teď, ne, to je jedno. Chci řešit to, že přemýšlel jsem, že random vlogy už nebudu stříhat. Je to z toho důvodu, že se mi potom jakoby moné práce, že to stříhání vlastně těch random shitů není tak těžký, protože vlastně, já se vidím v zrcadle, počkejte. Ale to prostě vidět, co zase načuté. Nic. Rozhodl jsem se, že prostě random shity nebudu stříhat a bude to takový lepší, protože stačí, když už stříhám vlogy, který mě fakt hustě baví. Ne, kecam. Takže jo. Co chci říct je, že omlouvám se, jak jsem říkal před chvilkou, za ty pruhy, já jsem to nedokončil. Chtěl jsem říct, že vlastně se omlouvám kvůli tomu, že jak tam jsou ty pruhy, že natáčím tou přední kamerkou, ta je tady, zadní je takhle zatím, to vy neuvidíte, můžu vám tak ukázat v zrcadle, vidíte to? Vlastně už jste to viděli, takhle zatím. No a prostě jsem se rozhodl, já si přičtám rukou, tady tam mě bolí. No prostě taková, že dneska, jelikož jsem včera měl plánu, že natočím vlog, který nevyjde, protože já jsem to téma chtěl říct kvůli tomu, že právě včera jsme byli s mámou jakoby na, jsme byli na tom jakoby, co to měl, na tom učňáku, no a jsme se tam šli teda podívat, no a potom jak jsem přišel, no tak jsem musel ještě potom lídat malýho, takže jsem to nestíhal, takže se omlouvám, dneska by jinak vyšel vlog, který by včera jakoby točil, pak se stříhal, já vždycky chci mít všechno už rovnou postříhat, než aby to trvalo 3 dny toho stříhání, jelikož to chci vždycky hned vydat, takže asi tak, no. No a co chci říct je taková věc, že teď co vyjde, teda ne vyjde dneska, ale vyjde v pátek, budou ty páteční keci, že už dneska to budu točit, už dneska se, no vlastně vy se netěšíte, já se budu těšit, až to budu natáčet, spíš se těším, až to budu stříhat. Mluvil jsem s Don Vlogy, máte ho v popisku videa, ne, v popisku videa, to milu, to tam nedám, protože tady tam random shit, vždycky to dávám jenom do vlogu. Jo. Takže prostě zdravím tě, čau Done, a to tady nebudeme řešit, jde o to, že co si bude chtít. Nevím, na jak část jich to viděl, protože vím, že když jsem točil pondělní keci, vyšlo to na 3-4 díly a pak, jelikož jsem točil, co to bylo, Ask, vlog, páteční, teda sobotní parodie a pondělní keci, tak trošičku jsem měl i úkoly, takže jsem to nestíhal všechno točit, protože třeba když jsem měl v sobotu vydat, vlastně v pondělí měli vycházet pondělní keci a ono je to tak, že třeba se vrátíme od pondělka na pátek, že třeba když byl pátek, já jsem sobotu musel vydat po pátečním parody. No jasně, to je rychlý, to trvá, jenom to natočíte, je to, ale chápete to, já předem vždycky proto, abych měl už sobot na pondělí připravený pondělní keci, tak jsem vždycky třeba ve čtvrtek začal točit. A jak jsem měl 2 ty blbý videa natočit, tak jsem nevěděl, co jsem dřív měl točit, že jo. A ke všemu ještě úkoly, škola. Wow. A v neděli by jsem to netočil ty pondělní keci, protože ty pondělní keci jsou takový, že prostě máte to horší než vlog. Tam prostě jenom sedíte, kecáte, prostě třeba ne, třeba u vlogu, například takhle stojím teď, jo, a něco říkám třeba tak a tak, pohybu se různě na místě a někam chodím, potom točím a takový různý místa, že jo, no a ono je prostě problém to, že vlastně u toho vlogu prostě jenom sedíte a mluvíte a vlastně to musíte sestříhat tak, aby to přesně sedělo, když třeba, jakoby takhle třeba židle tady, že jo, tak si prostě sednu na ten a kecám, třeba nevstanu, že bych někam šel, ale prostě furt mluvím a prostě musím to sestříhat tak, aby to k sobě pasovalo. Takže to nikdy prostě takový, že oh fuck sake, kámo. Nože, viděl bych to tak, že dneska budu to točit a vyjde to asi v pátek. Ještě rozhodnu asi si ráno nebo večer. Ne, vlastně to nebudu říkat. Ne, kecám. Buď ráno nebo večer to já budu vydávat, protože nevím, jak v pátek to budu stíhat, nože. Já jsem totiž doma, protože jsem nemocný, mám rýmu, takže kvůli tomu jsem doma. kvůli tomu jsem doma, když mám rýmu, takže
Natáčíme už 5 minut. Já jsem se jenom občas koukla do té obrazovky, kolik natáčíme. Takže nic, já to asi budu končila, protože nevím, kolik mi to bude brát, protože normálně video, který stříhám, tak mi bere méně, to mám okamžitě uploadovaný. Ale i když to uploadu, tak mi to trvá hodinku. Hodinku a něco to uploadování s tím stříháním a tady to bude dlouho trvat to uploadování. To je v prdeli, no nic. Takže jsem se rozhodl, že teda nebudu stříhat tyhle videa randoušity, protože když jsem si všimnul ostatní vlogeři, který to jakoby točí na tu kamerku, no tak vlastně oni to nestříhají, no vlastně stříhnou třeba, když chtějí něco říct. Ale třeba já jsem se rozhodl, že do týho vlastně nebudu přidávat hudbu. Prostě to budem random shit. No nic, takže to je asi pro dnešní videjko všechno. Potřeba jsem se vykecat, abyste viděli, proč teda nebyl vlog a takhle. No takže já se s vámi loučím. Udělám takový super záznam. Já dvojte, já víte, jak to myslím. A uvidíme se pátečních kecí, která dneska budu stříhat, bude tím trvat dost dlouho, protože budu chtít do toho jakoby udělat takový jakoby tři ty, nebo spíš dvě, takový jakoby by se dalo říct prostě dvě téma, co chci probrat, nebo spíš jedno, ještě uvidím, jak to mi to vyjde. No takže natáčíme 6, no takže já se s vámi loučím a musím to bohužel utíknout tím tlačítkem, takže zatím. Bitch, baby.